Zastávka filmové ateliéry se nachází na jihu Prahy. Její hlavní účel byla a stále ještě je, jak sám název vypovídá, obslužnost barandovských studií. Zastávka má jak z hlediska dopravní obslužnosti, tak vybavenosti svá nejlepší léta již za sebou. Disponuje dvěma nástupištěmi a jedním výstupištěm. Začneme pozitivně. Zastávka v ulici Lumiérů disponuje lavičkou, proskleným přístřežkem a košem. Jediné, co bych zastávce vytknul, je tento vyšlapaný pás v trávníku. To by bylo tak těžké vyasfaltovat nebo vydláždit těchto pár metrů? Zastávku ve Smyčce již tak dobře hodnotit nelze. Disponuje velkým přístřežkem, jehož velká část je využita jako reklamní plocha, lavičkou a košem. Kvůli parkovišti se autobusy nemohou plně vytočit a musí zastavit několik metrů od zastávkové hrany, což je zvlášť pro invalidy a nástupiště s kočárkem značně nevýhodné. Ještě donedávna v těchto místech stál naprosto nesmyslně kus zábradlí. Nyní je již zábradlí pryč a vůbec to není proto, že neneslo reklamu na nový nátěr pit. Není to jediné, co z okolí zmizelo. Dříve v těchto místech stávala trafika, po ní zbyl jen tento vydlážděný plácek. Kousek od tohoto nástupiště se nachází hlavní vrátnice ateliéru a přímo v její budově nalezneme také bankomat. Hlavní a jedinou dominantou Kříženeckého náměstí, na kterém se zastávka nachází, je hlavní budova barandovských studií. Nalezneme ji i v jejich logu. Ta byla postavena na přelomu let 1931 a 1932. Podle návrhu Maxe Urbana a za 90 let své existence vůbec nezměnila svoji podobu. Nyní se pojďme podívat na obslužnost zastávky. Musíme se ale vrátit o zhruba 10 let zpátky do minulosti. Tehdy zastávku obsluhovaly tři linky. 192 z Budějovické na Pražskou čtvrť s intervalem 20 minut v pracovních dnech a 30 minut o víkendech. 246 z nádraží Radotín na Smíchovské nádraží, která měla interval 40 minut v pracovních dnech a 60 minut o víkendech. A 248 z Holině na Smíchovské nádraží se stejným intervalem jako 246. Místním obyvatelům, zvláště ve vilové čtvrti, takto častý provoz vadil. A tak došlo k podepsání petice s požadavkem na snížení počtu spojů s tím, že se obyvatelé odvolávali na zvýšené výfukové zplodiny a na hluk. Vraťme se zpět do současnosti. Díky tomuto rozhodnutí došlo k utlumení spojů na linky 105, vedenou v úseku filmové ateliéry Smíchovské nádraží s intervalem 20 minut v pracovních dnech a 30 minut o víkendech a 230 vedenou v úseku filmové ateliéry Holině s intervalem 30 minut ve špičkách pracovních dnů a 60 minut v sedlech pracovních dnů a o víkendech. Nicméně i variace těchto spojů stojí za povšimnutí. 105 po příjezdu od Smíchova obslouží první zastávku, tady tu v ulici Lumiérů, následně obkrouží povinné kolečko, zhruba 100 metrů, přepíše svůj cíl a vydá se zpět na Smíchov. To se tak nedělo od jakživa. Dříve 105 obsloužila pouze zastávku v ulici Lumiérů a následně se vydala zpět na Smíchov. Cestující se pak vydali směrem k hlavní vrátnici na vlastní nebezpečí bez využití neexistujících přechodů. Tato situace se změnila až po diskuzi s odborem dopravy na městské části Praha 5 a policií České republiky. Jediný spoj, a to ten úplně poslední, zde jízdu ukončí a vydá se do garáže. 230 zde má pauzu pouze ve chvíli, kdy nepřijede natolik zpožděná, že se jen vydá zpět do Holině a je zpřejezdována s linkou 130. Celkově mám ze zastávky smíšené pocity. Ale k vylepšení je tu rozhodně dost věcí. Nacházíme se přece u světoznámých barandovských studií. Doporučil bych například výměnu přístřežku v zastávce ve Smyčce, vylepšení nástupních hran v zastávce ve Smyčce i ve výstupní zastávce a také bych snížil interval na lince 105 ve špičkách pracovních dnů na 15 minut. I přesto zastávce uděluji 56%.